Otevřeme si Boží slovo, knize Žalmu, to je 30. kapitole. Budeme číst 30. žalm. Prosím, povstaňme ke čtení Božího slova. Žalm 30. od prvého verše v jménu Pána Ježíše čteme toto slovo. Hospodine, tebe vyvyšuji, neboť si mě vytáhl z hlubin, nedopřál s mým nepřátelům, aby se nade mnou radovali. Hospodine Bože můj, k tobě jsem volal o pomoc a uzdravil jsi mě. Vyvedl jsi mě z podsvětí, Hospodine. Zachoval jsi mě při životě, abych nesestoupil v jámu. Pějte žalmy Hospodinu, jeho věrní. Zdejte chválu tomu, co připomíná jeho svatost, neboť jeho hněv je jen na okamžik, jeho přízeň však na celý život. Večer se uhostí pláč a ráno všechno plesá. V dobách pohody jsem řekl, mnou nikdy nic neotřese. Hospodine, svou přízní si mocnou učinil mou horu. Ukryl tvář a zděsil jsem se. K tobě, Hospodine, volám, tebe, panovníku, prosím, jaký užitek vzejde z mé krve, sestoupím-li v jámu. Což ti prach vzdá chválu, bude hlásat tvoji věrnost? Hospodine, slyš a smiluj se nade mnou, buď mi pomocníkem, Hospodine. Můj nářek si změnil v taneční rej, vyslékl jsi mě z žiněného roucha, opásal si mě v radost, aby moje sláva pila žalmy a již neumlkla. Hospodine Bože můj, budu ti vzdávat chválu věčně. Tolik čtení z písma, prosím, posaďte se. Téma dnešního kázání zní, jak? Co je to neštěstí? Slovo neštěstí se skloňuje snad v každém pádu našeho lidského života. Je to slovo, jistě mi dáte zapravdu, nenáviděné, a pokud možno, tak se mu všichni nahony vyhýbáme. Ono vlastně už to složení slova ne štěstí naznačuje, že v tom hledejte všechno, jenom ne štěstí. Potkalo mě ne štěstí. To znamená opak dobra. Ale my víme, že na tomto světě není možné brát od života jenom to dobré. To bylo možné v ráji. Tam bylo možné brát od života jenom dobro. Tam člověk nic jiného než dobro vlastně neznal. Ale toho, jak jistě víte, přestalo jednoho dne bavit. Je zvláštní, že my lidé, kteří chceme jenom dobro, se ho nasytíme a přestane nás to bavit a hledáme i něco jiného. Člověk v ráji chtěl poznat i něco víc, než jenom jsou dobré věci, které zaslíbil Hospodin. On chtěl ochutnat i to, jak vypadají věci, které Bůh před nimi skryl a které mu zakázal, a to taky udělal. A neštěstí bylo na světě. Ano, v ráji se stalo první neštěstí v lidském životě, které vlastně vyústilo vyhnáním z ráje a z přítomnosti Boží. A dodnes toto neštěstí, jak o něm říkáváme, nechodí po horách, ale po lidech. Pokusit se vyjmenovat, z čeho se neštěstí skládá, je nad lidské síly. O to se nepokoušíte, protože nemáme na to, abychom jako lidé vyjmenovali všechno to, z čeho se skládá neštěstí. Snad by stálo za to se zeptat, čeho je víc v našich životech. Je v tvém životě více štěstí nebo neštěstí? Jak by se to definovali? Čeho je víc? Štěstí. Je to zajímavé, že my lidé, kteří procházíme denně trápením a bolestmi a nemocemi, se nebojíme říct, že štěstí máme víc, protože ono by to mohlo být horší. Já bych řekla, že jak kterou dobu. Jak kterou dobu. Ale když to zhrneme suma sumárum, štěstí převládá. Amen?
Já se dnes nechci ubírat tímhle směrem, že budeme si vyjmenovávat tyto věci, ale naopak směr, který jsem v dnešním kázání zvolil, se stává ze tří odpovědi na otázku, co je to opravdové neštěstí. A slibuji si o to, že všechno, co nám do dnešního dne připadlo těžké, možná až půjdeme domů, tak bude o hodně lehčí. Pojďme prvnímu bodu kázání. Neštěstí není to, když jsme nuceni plakat. Ale neštěstí je to, když nám nemá kdo setřít slzu. Amen. Víte, každé neštěstí vyvolává slzy. Ve všech párech. A každá slza, která přijde do našeho oka, je důkazem bolesti, trápení, které prožíváme nebo stísnění v našich životech. Tento 30. žalm, který jsme si přečetli, je projevem velkého utrpení. Prožíval ho král David. Mluví zde o hlubinách, který se brodil, o nemoci, o pocítí, o hněvu, který ho tlačil k zemi. A to všechno, jak víme, jsou důkazy neštěstí člověka. Nutí nás to plakat, nutí nás to trápit se. Ale to, co nám nemůže uniknout v tomhle slově, je, že David to jako své největší neštěstí nevidí. Celá jeho bolavá řeč je v tomhle žalmu zapalená do chvály a do úcty živého Boha. Popis svého neštěstí začíná slovy: Hospodine, tebe vyvyšuji, neboť si mě vytáhl z hlubin a mým nepřátelům si nedovolil, aby se nade mnou radovali. Vnímáte tohle nádherné tajemství, které nám věřícím nejednou uniká? David upadl do neštěstí, ale místo, aby se v něm kochal a do nekonečna smutil, se raduje, vzdává Bohu chválu za to, že z něj byl vysvobozen. A ve slovech nedopřál si mým nepřátelům, aby se nade mnou radovali, je zřejmé, že Bůh tak činí i poté, co ono neštěstí do jeho života přišlo. Bůh zasáhl velmi rychle. A právě to je ono, na co chci upoutat váš zrak dnes. A sice nikdy není tím největším neštěstím to, když naše oči se díky vzniklé bolesti a trápení zalejí slzami. Když nemohu přestat. Ale největším neštěstím je to, když není kdo by ti je tam odsud vzal pryč. Nemyslím teď na člověka. Lidé nám mnohdy ubírají z bolesti a trápení. Když něco prožíváme, přijde vždycky někdo, kdo nás potěší, povzbudí, kdo nám možná i vezme ten kapesníček a otře slzu a řekne neplač a nám se uleví, jenomže on pak odejde a ono se to vrátí. Král David byl taky obklopen svými pomocníky, kteří ho jistě v tom podporovali, povzbuzovali, ale onu pravou radost mu v tom jeho neštěstí nedokázali dát trvalou radost. Ani nikomu z nás lidí, nikdo z lidí, nedá potřebnou útěchu dlouhodobě. Bůh ale ano. A to proto, že on ví nejlépe, co tě trápí, proč tě to trápí, od kdy tě to trápí a ví, co pro to má udělat. On experimentuje, neříká, uděláme to jakousi vyučovací metodou. Bůh jde přímo, on ví, jak zastavit tu slzu, aby se už nevrátila. Aby ji nenásledovala další. David říká, volal jsem o pomoc a ty jsi mě uzdravil. Všimli jste si? David tady neříká, o jakou pomoc volal. David neříká, já jsem volal k Hospodinu, aby mi tohle a ono. Já jsem volal o pomoc. Tady je prozrazeno, že David se ani nevěděl, co potřebuje. Jenom věděl, že je stísněn. Jenom věděl, že potřebuje nějak pomoc. A říká, a ty jsi mě Bože uzdravil. Ty jsi věděl, že tady je bolístka. A říká, vyvedl jsi mě z jámy. A jako prémii ještě ho zachoval, aby tam zase nespadl.
A k tomu jsme zváni dnes my, abychom si srovnali hodnoty v životě. Víte, lidé kolem nás považují za největší neštěstí to, když přijde něco do jejich života nečekaného, když je to zraní nebo někoho z jejich blízkých. Stejně tak to, když to zasáhne jejich majetek. To, na čem pracovali, co budovali. A Bůh nám neskazuje, že to není to nejhorší. Nejhorším je to, když ti od té bolesti nemá kdo ulevit. Když ti nemá kdo sevřít ve své náruči, níž by si se cítil trvale bezpečně. Je to náročí, která zahrání Marie a Marty přišlo velké trápení a bolest. Velké neštěstí, můžeme říct. Pán Ježíš tam ale přišel a začal plakat s nimi. A lidé, kteří tam byli, tak z toho pláče usoudili co? Říkali, podívejte se na to, jak ho miloval. Podle toho lidé poznají, že tě Bůh miluje. Bude-li s tebou plakat, dej to znát na svém životě, že nepláčeš sám. Častokrát my věřící jsme důkazem toho, že brečíme sami. Dej, aby všichni viděli, že s tebou pláče Kristus. Aby mohli podívat, jak ho Bůh ho miloval. Protože tenhle Ježíš, který zaplakal nad Lazarovým hrobem, zápětí zvolal, Lazare, pojď z toho hrobu ven. A tento pán je i dnes tvým a mým pánem, který chce být součástí tvého neštěstí a mého neštěstí. Chce, aby se v svém životě neviděl nic tak tragického jako to, když on není s tebou. To je ta největší tragédie. To, že pláčeš, smutíš, není tragédie, jako to, když tam není on s tebou. Žádné větší neštěstí není, než to, když žiješ bez Boha. Když se nemáš na koho obrátit, není-li dnes Bůh tvým Bohem, pak je se čeho bát. On totiž má moc nade vším na tomto světě. On dříve, než opustil tenhle svět, tak řekl, mně je dána veškerá moc. Na zemi i na nebi. Co to znamená? Mě dána veškerá moc nad všemi nemocemi, nad vším trápením, nad vším neštěstím světa. Nyní bez mého slova se nic nestane. Bez mého svolení se nic nestane. Ďábel, aby tě mohl stisnit, musí si to vyprosit na Bohu. Stejně jako Joba nemohl zranit, nemůže ani na nás vyzrát. Jak si vzpomenete, že pán Ježíš jednou Petrovi řekl, Satan si tě vyprosil, aby tě tříbil jako pšenici. Ale já jsem prosil, aby tvá víra nezhynula. I kdyby pekelné brány u nás usilovaly, chtěli nás vrhnout to největší neštěstí, máš-li na své straně toho, který nedovolí víc, než uneseš, pak si blahoslavený člověk. On ví, jak ti od té bolesti ulevit. Udělej ve svém životě změnu dnes. Pokud tomu bylo obráceně, zpřeházej to. Přijmi Ježíše Krista. Vy, kteří ještě nemáte jako spasitele, otevřte mu své srdce. Potřebuje vaše místo srdci. On se ujistí o tom, co je zapotřebí ve tvém životě udělat. On ví taky jak. Ale pokud je tím pánem a spasitelem, a přesto cítíš, že to neštěstí tě svírá, vrať se zpátky. Možná jsi někdy odmočil špatně. Vrať se zpátky tam, kde jsi ho nechal, aby opět to táhl s tebou. Pojďme k druhému bodu kázání. Neštěstí není to, když prožíváme životní tragédie. Ale opravdu neštěstím je to, když tyto tragédie v našich životech nemá kdo by je nesl za ten těžší konec. Amen? Moc jsem o tom přemýšlel. Na tomto světě to bez tragédie nešlo, nepůjde. Řík si dělá své ničivé dílo a připravuje lidem každý den spoustu tragických překvapení. Já až podívám, kolik bolesti, trápení a tragických okamžiků se odehraje v jeden jediný den na této zemi. A to slyšíme jenom úlomek ze zpráv.
Víte, tak někdy přemýšlím, kdybych se dověděl, co všechno se stalo na planetě Zemi. Všechno v každé rodině, v každém městě, tak bychom se z toho zhroutili a zbláznili. Věřte tomu. I tak nám to jde. Nás to tlačí ke zdi, když slyšíme jenom to, co se odehrálo, to, co jenom pro média bylo důležité, že vytáhli. Zdaleka nevíme, co se všechno stalo. Stačí jen domýšlet, co se pak následně děje v těch rodinách poté, když my přejdeme k druhém zprávě a už za to zapomeneme. Těch, který se to dotkne zblízka, kolik bolesti a utrpení, neumíme si to představit. A právě si říkáme, to je neštěstí. A jistě je. Neumíme domyslet, co všechno jedna autonehoda nebo nějaký jiný úraz udělá s tou či onou rodinou, které se týká. My po zprávách řekneme, tak jdeme na večeři. Opět je všechno v klidu. Ne tak ale tam, kde se odehrála ta tragédie. Podobně tak nemoc přehází všechny plány, zastaví všechny rozpracované věci, zničí spoustu dobrého. A někdy tomu stačí jedna návštěva u lékaře. Všechno je jinak. Víte, je to tragédie, je to neštěstí. Ale není to to největší nebezpečí, jaké můžeme v této situaci zažít. Tím největším neštěstím je skutečně to, když nemáš na své straně toho, který má moc to tvé trápení uchopit za těžší konec. Jestli si vzpomenete na své dětství, když jste přenášeli nějak těžký předmět se svými rodiči. Já si vzpomínám na takové chvíle v lese se svým tátou. Táta mě vždycky postavil k tomu tenčímu konci dřeva. Sám se postavil k tomu silnému a uchopil to ještě tak metr od kraje, někdy dva. A já s pocitem siláka s ním držel krok. S pocitem, že nesu to, co on. Ale pak mi docházelo, že by to tak nebylo, protože když tam nebyl, tak jsem si to zkusil a nemohl jsem to uzvednout. Říkal jsem si, jak to, že jsem to nesl dřív? Protože táta to nesl za těžší konec. Nesl o hodně víc. Chápete, k čemu vás dnes Bůh volá? K tomu, abychom si srovnali své hodnoty v neštěstí. Není možné, aby nepřišel. Písmo říká, svět celý ve zlém leží. Není možné, aby tě nepotkalo neštěstí. Ale to, co možné je, že ho nemusíš nesat a nemusíš ho nést za ten těžší konec. Protože skutečně to největší nebezpečí, které může do našich životů přijít, je to, když v nejtěžších chvílích to nemá kdo nést za ten těžší konec. Král David někdy proplakal celé noci. Mohli bychom si říct, že ani nic horšího být nemohl. Ale všimněte si, co bylo ráno. Druhá část 6. verše říká, večer se úhostí pláč, ale ráno všechno plesá. Říkal jsem si, Davide, ty jsi na to přesno zapomněl, nebo jak? Tvůj spán bych chtěl mít. Ty jsi večer uhostil, ty jsi se večer se ve tvém životě uhostil pláč a ráno si se usmíval, jak jsi to dělal? Myslíte, že na to zapomněl? Ne. Tam byl zásah Boží, že to, co jsi večer viděl jako něco, co nemůžeš překlenout, co nemůžeš přenést, už ráno jsi to viděl jinak. Už ráno ti Bůh ukázal, jaké to je, když to on vezme za tu stranu, která je těžká. Všechno plesá. Utrpení možná v životě Davida krále trvalo spoustu dalších let. Na některé utrpení ani nezapomeneme ve svém životě. Ale ono ráno je obrazem Božího zásahu. On má moc změnit tvůj a můj pohled na každé naše neštěstí. Má moc spružit tě, aby ses k tomu postavil v síle křesťana. Aby se s tomu postavil v síle o milosti jeho hříšníka a nezoufal si. A také má moc otevřít nám oči, nastolit to nové ráno v našich životech a dopomoci nám k tomu, abychom viděli to, co bychom nikdy ve své síle v životě neviděli. David říká, můj nářek si změnil v taneční rej. Dívejte, já jsem naříkal a za chvíli jsem si poskakoval radosti. Vysvlékl jsi mě a opásal jsi mě radosti. Je to vůbec možné? Já věřím, že my, kdo máme zkušenosti s Pánem Ježíšem, musíme říct ano.
Bible přece jasně říká, že Bůh na člověka nevloží víc, než je schopný unést. Ale není to automaticky, jak jste víte. Mnozí se potíhou, hroutí, raz, dva. Proč? Protože nejednou tohoto pána nemají po svém boku. Když to přijde, není kdo by to vzal za těžší konec. Nemají s tím kdo pomoci. Nemají s tím za tím jít. Blízcí lidé na chvíli přijdou. Většinou ve dne. Bůh je ale s tebou i v noci a má moc ti dát klidný spánek. David říkal jednou, já v klidu si lehnu a spím. Proč mi to nikdy nejde, ptám se sám sebe. Proč to nejde nikdy nám? Pánu nikdy ani nemusí nic říkat, nejde-li to, on ví všechno. A tak neotálejme s přijetím tohoto pána za svého pána. Nemyslím za svého Boha, který tady je a stvořil to, a za svého pána, který rozhoduje v mém životě, co kdy jde a jak. Proč těžké chvíle nás nachází bez pomocníka? Proč, když přijde neštěstí, nemáme tohoto Boha po svém boku? Možná právě z důvodu, který v tom dnešním 30. žalmu uvádí král David. On v 7. verši říká toto. V dobách pohody jsem si říkal, mnou nikdy nic neotřese. Zopakujme si to. Mnou nikdy nic neotřese. Jinými slovy, na mě nic nikdy nemá. Možná právě proto, když to přijde, tak nemáme se čeho chytit. Jde zvláštně, jak lidé denně sledují zprávy, vidí, jak lehce se mohou sami stát oběť neštěstí, třeba v dopravě. Ani ve snu nás nenapadne, že by zítra na střeše mohlo být právě to naše auto. Vidíme jich tam denně tolik. Nenapadne nás, říkáme si mnou, já za volantem, mně se to nemůže stát. Spoléháme na sebe. Vidíme spoustu zraněných, ale nenapadne nás, že bychom už zítra mohli být na jejím místě. Večerní pohodová doba nám utváří názor, když tak sedíme na gauči, že nám nikdy nic neotřese. Že všechno neštěstí se zdržuje od našich rodin daleko. Že nás se to vlastně ani netýká. A tak nemáme potřebu večer přicházet k Bohu, prosit a usilovat o jistotu. Že on je tím, kdo nás neopustí ani v nejtěžší chvíli. David ale pokračuje a říká, v 8. verši, když si ale ukryl tvář, tak jsem se zděsil. Myslel jsem si, že mnou nikdy nic neotřese, když si ale skryl tvář, Bůh nikde. Nečekejme, až bude špatně. Pak může být pozdě na hledání Boha, hledejme ho dnes, pokud může, jak jsme slyšeli už dnes, být nalezen. A hlavně pokud je ještě blízko každému z nás. Pokud ještě trvá milosti čas. Aby až přijde den zlý, se on postavil k tomu těžšímu konci a provedl nás ve větší újmy neštěstím, které přijde. A poslední věc, kterou budu končit. Neštěstí není to, když musím na tomto světě umřít. Ale neštěstím je to, když na věčnosti bez Boha nebudu moci umřít. To je těžší teologický oříšek. Vyžaduje podrobnější výklad, já se jenom ve stručnosti o to pokusím. Jak jistě víte, na této zemi je mnoho neštěstí, díky kterým přicházíme o majetek, o domov, o přátele, ale za to největší neštěstí na tomto světě považujeme smrt. To je to nejtěžší, co nás může potkat. Jak smrt toho blízkého, tak i tu svoji. Vnímáme to tak, že největším neštěstím je pro nás smrt. Konec. A jak víte, ona číhá jak v noci, tak za bílého dne. To na místech, které nás ani nenapadlo. Nedělají problém už na dálnice, ani poklidná vesnická polní cesta. Nepohrne žádnou značku auta. Stejně tak žádným lidským titulem nebo funkci. Poklidne domovy, taky problém nedělají. Bere si lidi z gauče, kteří byli docela zdraví. A daří se jí to i přes všechno to bezpečí, které se snažíme vytvářet kolem sebe. Přes všechnu prevenci, do které investujeme. A právě proto se stáváme velmi, velmi křehci. Ale já se ptám, opravdu smrt je naším největším nepřítelem? Jak potom chápat apoštola Pavla, který řekl, smrt, pokud by přišla, pro mě je zisk.
Nejsou to já na smrti vydělám. A žalm Davidův 23. říká, i kdybych měl projít rok lišené smrti, já se nebudu bát. Jaké pak neštěstí? A Pán Ježíš na této zemi o mrtvé Lazarovi prohlásil, ale on neumřel. On jenom spí. Já ho jdu probudit. On si zdřímnul. Jaké pak neštěstí? Neuniká člověku něco z tohoto tajemství? Není před nějakými, některými lidmi něco skryto, že se bojíme toho, čeho se nemáme bát? A naopak nebojíme se toho, čeho bychom se měli bát? Nesvírá nás dnešní věřící nějaká kazajka, která nemá u nás co dělat? Bratře a sestry, pro člověka smrt není žádným neštěstím. Je pravda, že je naším nepřítelem, Bible říká posledním nepřítelem. Ale nic to nemění na tom, že ona je vstupenkou do slávy našeho Pána v nebesích. Bez ní, jak vidíte, to nejde. Musíme udělat tečku za tímhle s životem, abychom mohli vstoupit do nového. A tak snaž se k ní takhle přistupovat. Nechtějí ní vidět neštěstí. Ne, že budeme hazardovat se životem, takhle to teď nemyslím. Nebo že budeme hazardovat se zdravím. Nebo se k sobě chovat nezodpovědně. Ne, to je hřích. Stejně tak to nemyslím, že u rakve našeho milosti budeme smát. To nejde. Jsme v těle, které vyžaduje smutek a my musíme smutit. Jinak to nešlo, nejde a nepůjde. Ale snažíme se o to, aby naše životy byly pro všechny kolem nás odrazem toho, že toto není to největší neštěstí. To největší neštěstí čeká člověka ve chvíli, až přijde Pán. Člověka, který nepatřil Bohu, čeká největší neštěstí, až přijde Pán. Písmo říká, že v té době budou lidé, kteří až uvidí přicházejícího Krista, budou volat, hory, padněte na nás. Co si tím přivolávali? Co čekali, když říkali, horo, spadni na mě? Pahrbkové, přikrýte nás. Lidé chtěli umřít. Chtěli tady s tím skoncovat. A ono to nešlo. Bible říká, že na věčnosti bez Boha v pekle lidé taky si budou přát umřít. Skoncovat, udělat zlý tečku, ale červ v pekle neumírá. Zůstává to tam stále. To je to největší neštěstí, které může člověka potkat. To čeká za hrobem na každého, kdo se nesmířil s Bohem. Většinou je totiž nesmrtelná. V nebi se neumírá. Ani v pekle se neumírá. Ti, kteří otevřeli oči v pekle, si přáli. Je jednou pro vždy zavřít. No to nešlo. Životy všech zdejších smrtelníků budou nesmrtelné. A všimněte si, že i z toho člověk přeje, není mu vyhověno. A tomu já říkám největší neštěstí. Jaké kdy mohl člověk zažít. To, že umřeme na této zemi, není největší neštěstí. Patříme Ježíši Kristu, nemáme se čeho bát. Pro nás je to štěstí. Každý věřící člověk na tomto tělesném neštěstí vydělá. Lidé to nechápou, myslí, že jsme se zbláznili. Skončí pro nás všechny práce na této zemi, všechno trápení, veškerá bolest. A začne nový věčný život s Bohem. Co chceme víc? Jaké lepší štěstí tě může potkat než toto? Ne takhle pro ty, pro které smrt byla neštěstím na této zemi. Ty se přesvědčí o tom, že to největší neštěstí je teprve čeká. A tak bude-li pro nás tělesná smrt štěstím, pak je to nádhera. Bude-li pro nás ale neštěstí, tak je si čovat. Ale nikomu to nepřeji, protože v životě nikoho z nás k tomu nemusí jít. Žalmista David v 6. verši říká, Boží hněv trvá jen na okamžik. Jeho přízeň však na celý život. Tak stačí se toto přízně uchopit. Je i zde dnes. Nic nestojí.
A v jedné chvíli hněv Boží může jít toto poslední a největší neštěstí ve tvém životě už nespělat v minulosti. Protože Boží hněv se zjevuje proti každé nespravedlnosti. A zjevili se proti tvé a mé. Proti té, která ještě stojí na tom Božím místě. Může ji odsoudit jednou provždy a v našich životech nastane to, co tam potřebujeme. Místo pro toho, který nás podrží v den zlý. A který, jak říkali obce, postaví nad naším hrobem a zopakují to, co řekl minulou neděli. I kdyby mé tělo zhrtali červy. Končím otázkou, co je to neštěstí? A odpovídám, není to nic, o čem by Bůh nevěděl. Naopak vedle toho, že o tom ví, mě v tom potěšuje, všechno mi pomáhá nést a denně mi dokazuje, že on nade vším zvítězil a že tomu učiní už brzy přítrž v mém i vašem životě. Přeji si proto, aby tvůj a můj pohled na neštěstí se dnešním dnem jednou pro vždy změnil. Amen.